Takže zdraví lidi, moje strana, je vám vítám u dalšího videa, opět tak vidíte na seru GameDinet.cz a dneska si vybereme, hm, jakou hru si vybereme k tomu, abychom umřeli. Zamyslíme se společně, u čeho bychom mohli umřít, co třeba u nějakého stavění? Ne, to už bych byl až moc velký expert na umírání. Já si myslím, že dneska bychom si mohli dát UHCOP, Ještě vybrat server. Přesto je samotná hra začíná za dvě minuty a 12 sekund. Teď, e, jo, dobrý, myslím, že jsem to teď řekl ještě včas. Otázka je, jak to stříhám samozřejmě, že ano, při nejhorším si můžete myslet, že neumím digitální hodiny. Důležité je, že ty kdyby by tady byly analogové. No to, to je jedno, v každém případě, proč jsem zapnula hrávání dřív? Protože si budeme povídat o Pokémonech. Ne, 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 ne. A nebo se budeme radši bavit o tom, že jsem si zase nevybral kit. No, to je jedno. V každém případě nebojte se pokémony se zabývat, radši dneska vůbec nebudeme. Mimochodem, v jakém jste týmu, to by mě zajímalo. Ne, vážně, mám kamaráda, který je žlutý a, a zároveň ve žlutém týmu. <kly> ne, dobře, chtěl jsem prostě říct, že neznám moc lidí, kteří jsou ve žlutém týmu a naopak nabádám spoustu lidí, aby se do něj přidali. Máme tak malé zastoupení v České republice. Hej, lidi, ale vážně, převažovali červení, teďka převažují modrý. Kdy přijde éra žlutých? No kdy, no kdy, no kdy. No je pravda, že to jsou země, které se stále rozvíjí a jednou si tady všechno koupí, ale nemůžeme čekat do té doby, musíme to tady. No, dobře, ne, nebudeme plánovat žádnou revoluci, e, nic takového, ne, v této epizodě. Necháme si to na epizodu příští. No, aspoň nějaké to uhlí, to se samozřejmě hodit bude, jakmile budeme kopat v nějakých podzemních prostorách. Jasně, nemusíme tam kopat za světla, ale teoreticky, pokud nebudou mít diamanty baterku, jakože diamanty ať jsou bohaté, tak dokud neprodají nějaké své orgány, tak prostě na baterku nemají, což bohužel i spousta lidí, což je smutné, jsou v této té situaci, ale proč by si kupovali konkrétně baterku, tak je prostě neuvidíme, takže, takže ten, ten uh, sekerou, dobře, Či to má největší damage, nemýlím li navíc to nejméně drastické bych řekl ze všech těch zbraní, kterými bych je mohl tadyhle jakoby uplácat na, no, na placku, kterou bych potom hodil jednoduše na pánev, to by mohlo být docela... Chutné. Dobře, počkej, kde je můj spoluhráč? Teď jsem si uvědomil, že nevím, kde je. To je docela zlé, hlavně, že tady shiftu, to je samozřejmě nejdůležitější. Ach jo, ach jo, ach jo, no nic, hranic nás vedou zase zpátky k sobě, dost pravděpodobně. Uh, hele, jestli tu nejsi, mám trhlinu. Což samozřejmě nemá znít nějak eroticky. Uh, hej, kde jsi? Halo. Hm. No, má pět životů, takže myslím si, že to bude jenom na mě tentokrát. No, nevadí, pokusíme se být výřečnější a více odvádět pozornost od toho, jak nám to nejde, protože přesně takhle hraje Citron a takhle jsem hrál úplně vždycky. Ne, vážně, pamatujete si někdo ten nejepičtější kill, který tam prostě proběhl a jak to vlastně všechno bylo? Byl bych rád, kdyby si někdo vzpomněl, jinak mimochodem už jsme na to vážně sami. No to nevadí, to nevadí, jak já si myslím, že asi si uděláme hnedka na začátek. Crafting table, ano, na začátek, už máme mrtvého spoluhráče, to je teprve začátek, ano, ještě umře někdo, cítím to tak, dobře, potřebujeme v každém případě ještě jeden ingot, aby nám to dalo na kompletní brnění, pamatuju-li se dobře, no, my jsme dostali dokonce i jeden navíc, a pozor, to se vyplatí, dobře, takže takhle, takhle a takhle, tak ještě si to pamatuju. Proboha, já jsem ale, já jsem ale úžasný člověk. Teda, uh, co? Fuj, ne, uh, dobře, nevadí, pokračujeme, třeba najdeme ještě nějaké. U, uh, máme třeba dost diamantů, jak tak na to koukám. Možná, že bychom si mohli udělat něco diamantového, co takhle třeba zubní protest, uh, uh. Myslím si, že zatím si nechám svoje zuby, ale rozhodně o tom bude budoucna přemýšlet, protože to je mohlo být dosti luxusní. No nic, uh, nevadí, já si myslím, že si udělám teda alespoň tu helmu. A jo, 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 ale, alespoň tu helmu. Dobrý, tak jo, takhle by to možná mohlo být v pohodě. Deta knížka použít pro crafting? Ne, ne, to mě docela zajímá, já jsem to nikdy sice nedělal, ale zajímá mě to deta knížka, kterou dostanete jako na začátku. Teoreticky je to jenom přejmenová knížka, takže by to mělo jít. A to znamená, že asi můžu udělat ten table bez hledání sugarcaneu. No ale sakra je to, je to přeci jenom uh, UHCOP, UHC málem jsem řekl Annihilation. Ne, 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 Annihilation ne. Uh, takže jo, je to, je to klidně, je to klidně možné. Dobře, budeme ještě chvilku pokračovat, protože zatím to vypadá, že... Jak ten můj mohl umřít, když boj začíná až teď? Bude sebevražda. Já jsem s Citronem v týmu, už to nemá cenu, dál nechci žít. No, takhle pozitivní, že ano, skončit se mnou v týmu. Ne, nic, to nevadí. Uh, myslím si, že železo už ani potřebovat nebudeme, protože nepočítám s tím, že se budu někde svlékat a někdo mi ukradne oblečení, ale sponěné ne v tomhle tom díle, i to si necháme klidně na, na další epizodu. Samozřejmě, vůbec nespěchají takovéto krato chvíle. Nějaký redstone pro mě za mě může se hodit, může to vypadat jako krev. Nevím ty tak, čemu by se nám sakra hodila krev tady, nevím, nějaké maskování, nebo třeba, já nevím, popravdě, možná bychom získali slevu třeba na nákup nějakých dámských potřeb nebo bod. Uh, bot, bot, asi ne, takhle to asi asi nefunguje, že by byl nějaký upírský obchod prostě, ne, As, asi to asi to tak nefunguje. Upíři nejsou dobří biznismeni, ono je docela těžké, vlastně, když žijete uh, celou věčnost tak sledovat, jak se vyvíjí samotný. O, oh, no tak to jsem vylezl v pravou chvíli, musím říct. No je docela obtížné sledovat, jak vlastně fungují daně, že? Ano, v různé, uh, uh, za různého režimu a tak dále, takže... Uh, No, chápu prostě, že upír by nebyl nejlepší biznismen, pravděpodobně, ale tím nechci nikoho z vás urazit, pokud jste upír nebo vaši rodiče jsou upíři a jsou to dobří biznismeni, samozřejmě to respektuju a tím větší si to zaslouží poklonu. Milé rád bych se uklonil, ale praštil bych se hlavou o stůl. Už jsem to párkrát dělal ve videích, ale ne, vážně, ve starém majnu se mi to povedlo omylem, samozřejmě. No, má to trvalé následky pro můj stůl, samozřejmě. E, mě to nějak nepoškodilo, ani to nemělo šanci něco poško. No, to jsem se krásně vykoupal. Dobře, nevadí. Hlavně, že máme torčky citronové, můžeme za sebou zanechávat takové to nádherné, svítivé stopy a ty bloku, nevím teďka, co je to za mod, ale víte, jak jsou takové ty květiny, které se vždycky v noci vlastně v Minecraftu otevírají, jakmile zapadne sluníčko. Víte, které myslím, víte, myslím, že to bylo i v čarovňáku. The Feed the Beast Ultimate to bylo určitě, ale tak co nebylo ve Feed the Beast Ultimate, že ano, to je taky debata na dlouho docela, protože věřím, že vás napadla spousta věcí, ale o tom to dneska není. Proč beru Sugarcane, pro boha, já nevím, tak netuším. Nevím, možná plánuju obětovat svoje oběti, jo, tak, takhle vznikají oběti, citrone, ne tím, že obětuješ možná. No nic, nevadí, zkusíme zabít nějaká monstra a získat tím nějaké zlato, anebo zabít nepřítele a získat tím nějaké zlato. No nic, to je jedno. Chtěl jsem k tomu bambusu v každém případě říct, že se to používalo k vlastně dost nepříjemnému způsobu mučení a černý králík přes cestu. Dobře, uh, myslím si, že tyhle ty dva hajdaláky, uh, ty nejsi ten typ hajdaláka, kterého bych chtěl zabít, tyhle dva hajdaláky bych možná mohl porazit a mohlo by z nich. Aj, tak rajta ne, neuj... ne, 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 ne. Dobře, mohlo by z nich padnout zlato, což se teďka bohužel nepovedlo. A, hej, uh, hej, mohl bys přijít blíž, prosím tě? Budeme ti říkat Hubert. Jak se jmenoval tatínek v The Sim sérii? Právě jako ty. A co se mu stalo? Uh, no, to, to, vlastně nikdo neví. Dobře, nevadí. Uh, dobrý, funguje to takhle, ne? Ne, ale teď vážně, kde je tady prostě něco, co můžu zabít? Cokoliv. Halo, prosím, cokoliv. Tamhle to ne, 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 to je, to je bambus, bambus zabíjet nebudeme. A no vydačuně, Nádhera, nádhera, alespoň něco můžeme obchodovat s masem, proč ne? Upír nejsem, takže jsme u toho zase. Konec o daních, konec o daních. Dobře, další prase do kapsy, prosím. Tujo, to to by je byl dobrý produkt, takhle by se to mělo jmenovat, hm, zase jsem se zranil. Jak mně se to vždycky povede, kdybych měl řeznictví, určitě budu dělat nějaké malé vepřové balíčky a pojmenuju to prase do kapsy. Jo, to by bylo, to by bylo docela dobré. No nic, nevadí, no tak dobré by to bylo, ale teď se bavíme o názvu. A samozřejmě název chuť neovlivňuje, nebo jo? No možná, že vymyslete prostě vás vlastně nějaký ošklivý název pro, pro nějakou prasečí pochutinu, která by vlastně znechutila člověku to jíst, abyste vlastně vyvrátili to, co jsem řekl, že název vlastně neovlivňuje chuť. No nic, dobře, budeme pokračovat. Třeba, hej, vždycky, když jsem hrál, tak jsem na někoho natrefil na povrchu a zabil jsem ho tak ta, ta, dolže, ten krade do pekla se hrabe, ale já samozřejmě nelžu, konec vtipu prosím, ať je tu někde nějaké chodící jídlo v brnění, které nebude dávat pozor a já ho sejmu, to by bylo úplně úžasné dobře, uh, nevidím žádné blesky, nic nenapovídá jakémukoliv pohybu ostatních hráčů co to pro mě znamená, že už jsem vyhrála, a můžu ukončit video, Na, konec vtipu, po druhé, dobře uh, opět konec vtipu Opět, konec vtipu. Hej vážně, tady není nikdo, kde... Opět. Konec vtipu. No nic, za moment nám svítá, takže možná se potvrdí moje teorie o tom, že když monstra schoří, tak z nich vypadne zlato. To by bylo naprosto boží. Uh, já mám stejně málo jablek, ale uh, měla bobka Čtyři jabka, tu bych chtěl potkat. No nic, nevadí. Uh, ne, samozřejmě bych neokradl žádného seniora jeho jablíčka, ne, to dá, to dá rozum. Dobře, ale nějaká jabka bychom si získat mohli. Už máme dvě, dej mi babko, jedno jabko. A budeme mít pořád dvě, se tam nespívalo tohleto. Se šesti jablky už se cítím samozřejmě trochu lépe, protože kdybych náhodou umřel, tak doručím někomu cizímu uh, jinak vidím ten crafting table, ale už jsem se byl tamhle podívat v jeskyni a prostě tam nevidím žádný nick. ten člověk pravděpodobně umřela nebo drží shift a... A, ah, no už tady jsou... Konec o babičkách, upírech, biznismenech a dalších věcech, protože teďka... Uuu, snad to není jeho pes, protože teďka přichází akce. Aha, hm, super, tak jo, no, tak, tak mám hlavu bez vás. O, oh, toho jsem zabil já, samozřejmě, to dá rozum. Dobře, uh, myslím si, že, o, oh, krumpáč lepší. Tak, meč stejný, kůže netřeba, proč vyjazuješ to jídlo citrone? Dobře, tady ještě samotný zlato vlastně. U, uh, to se může taky hodit. Hej, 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 hej. Zlato, dobrý, a myslím si, že... Jo, dobrý, to nám dá na jedno jablíčko, tohle to můžeme tím pádem vyhodit a ještě něco... Ne, počkat, já jsem ty nogety možná dostával právě ze zabíjení těch monster. No to je jedno, jsou tu nějaké šípy, prosím? Haló, počkat, možná, že bych mohl... Není ten luk lepší? Uh tohle to je rozhodně lepší. Luk není lepší a tady bych si mohl vzít šípy? Haló, šípy? Šípy? Haló, šípy? Seberty! Tam žádné šípy nebyly? Aha, dobře. Tak, můžeme si je vykraftit. Nemám pírka. Dobře, uh, možná je tady nějaký jednodušší způsob vlastně. Jo, jasný, nemůžu se tady počkat, teď se možná kope štěrk na to, abyste získali šípy, nemýlím mlise. se. Počkat, tamhle štěrk, to můžeme jít vyzkoušet. Lopatu máme, tak jak je pak co pak, že ano. Dobře, uh, jo, počkat, takhle to ale myslím vážně funguje. Já, já se omlouvám, jestli se zase mýlím, jo, mě už dneska žádné teorie nefungují, já vůbec nevím co. No tak to jsou jenom hypotézy díky tomu, že vlastně se to vůbec nepotvrdilo, že ano. Dobře, uh, Štěrk, dej mi šípy. Jo, funguje to, super, tak jo, teď už je to teorie, citronová teorie získávání šípu. A teďka by to jenom chtělo počkat, možná si tady připravím ještě tu druhou hlavu najdelšího nepřítele. Protože jako já neříkám, vypadá to... Uuu, uh, to vypadá to dost dobře s námi, ale uh, není to dokonalé. Dobře, uh, uděláme si někde crafting table, nevyhodil jsem všechno dřevo. Ne, očividně, ne? Tak dobré, ne, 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 ne nic neskoušej, já vím, že po mně jdeš. U, uh, Elizabeth byla zabita. Co se to sakra děje tady? No dobře, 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 nevadí. Tak jo, položíme si krafťák, dej mi pokoj creepře, Hej, dej mi pokoj, dej mi pokoj, dej mi pokoj, dej mi pokoj, dej mi pokoj. Stačí 4 na 4 metry, ono se to nezdá, ale ono je to místnost docela veliká. Jak máte veliký pokoj. Dobře, ne, vážně, jak máte veliký pokoj. Okej, okay, dobře, takže jablko nepadá daleko od stromu. Tak a jablko léčí, myslím si, dvě srdíčka, takže by mě to mělo dát doplna. A ještě mi to přidalo dvě, úžasné, úžasné, úžasné. Další crafting table snad dělat ani nebudeme. Snad tuhle tu hru vyhrajeme do vycraftění dalšího stolu, to by bylo, to by bylo fajn. Nic, měli bychom se rozmyslet, jak ten stůl vlastně pojmenujeme, ale... Nevím, třeba by to mohl být Hubert. Jo, jo, proč ne, to jméno vládne světem. Dobrá, ale teďka vážně, kde jsou ostatní, já vím, oni se můžou objevit z ničeho nic a můžou úplně náhodně umřít a já si můžu přivlastnit vlastně jejich smrt, ale eh, těžko říct, jak potom budu souzen, no, nevím, jak tvrdé je to mezi minecraftovými postavičkami, dobře, uh, nicméně hranice se zmenšují a určitě brzo potkáme, o, oh, tebe ne, tebe ne, tebe ne, ty jsi rychlej a nepříjemnej, rychlej a nepříjemnej, ne, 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 možná radši skočím do vody, to bude lepší, tam je pomalejší. Tak. Dobře, on po mně už dokonce ani nejde. To je fajn vědět. To je fajn vědět. Dobře. Samotné hlavy se nám určitě budou hodit díky té schopnosti regenerace, co získáme po jejich použití. Já vím, že většina z vás to ví, ale nevím, nechte se vyžít v tom, že tomu aspoň trochu rozumím. Zatím nám to úplnou náhodou jde a je to teda napjatý jak šandy. Protože to může dopadnout úplně jakkoliv. Může na nás někdo skočit ze stromu. Ha! A nebo taky he, he, nebo hoho. Uh, nebo to vůbec vidět nikomu nemusí a můžu jenom na konci udělat Nelsonovské haha. On to umí lépe. Dobře, kde je nepřítel? Hrajeme na poměrně malém hracím poli. Kde je nepřítel? Ne, ale vážně. Tohle to je... No, pravda, že je to napínavé stejně jako normální ultra hardcore, což bych od té hry celkem čekal, takže... Nestěžuju si. Nestěžuju. Mám pocit, že tu nikdo není. Tak a teďka ironii, osudu mě někdo sejme. Nebo ne? Oh, hranice. Doufujeme, že. No hlavně, že to píšu do týmu, že jo? No nic, to nevadí, já se s nima nebavím, jsou to moji nepřátelé, to dá rozum. Co si vlastně myslíte o tom, že se ta hra takhle prostřihává, já vím jako na jednu stranu to má být zdlouhavé a má to být napínavé, ale na druhou stranu může se to stihnout v dnešních minihrách třeba více, nebo já nevím, co si o tom myslíte, napište mi, co si myslíte, já vím, že po vás chci hrozně moc věcí, to už by, počkat, to viděl jsem nepřítele. Dobrý, mám ho. Ne, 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 ne. Tak to teda ne. A, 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 Hop. Mám tě. Dobrý, tak jo, tak tohle to se povedlo. Hele, to si teda nemyslí, že tě ušetřím. a uh, enchanting table, no, mohl by se hodit nicméně. Uh, hele, tady může být úplně kdokoliv v okolí, možná toho budu litovat, ale vážně teďka nemám čas. Ne, ne, nemám, nemám, nemám čas, nemám na to čas. Dobře, hlavně, že mám čas své si jablíčko. Tak, on mohl mít taky nějaká jablíčka, kruci, písek. Bych tam proto měl skočit, ale... Mm. To je tak neskutečně vohu. O, oh, hele. Uh. Ten se kope nahoru. <laughs> On mě vidí. A mám tě, a mám tě, a ty nemáš luk a kruci. Ne, hej. Dobrý, a kruci. Dobrý Zatím to vypadá okruci a teďka dámy a pánové, vás vítám v análním otvoru, protože teďka jsme se dostali do úzkých ha, Dobrý, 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 dal jsem se regeneraci, to bude v pohodě, ne, pryč, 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 regenerace nás zachrání, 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 zachrání. Regenerace Dobrý Nemáme ten look druhý, ty jsem si je neskombinoval, to mě vůbec nenapadlo, to mě napadlo až, až teďka Dobře uh, jde po mně? Ne, vypadá to, že ne. A nemá luk, což je rozhodně fajn. Dobrý. doufejme, že on se nevyhýloval, protože tímhle tím jsme získali obrovskou výhodu. Hele, hele, on něco kraftí. Mám ho, mám ho, mám ho, mám ho, mám ho, mám ho, jo, máme výhodu, tohle dáme, tohle dáme, jo, počkej, prosím, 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 že to dáme, že neumřeme, on má regeneraci. Oh, tak teďka jsem, teď jsem nevěřil, že to dopadne dobře, nevěřil, ne, vážně, vážně jsem tomu nevěřil, ale dobře to dopadlo, naštěstí, má nějaké jablko, které nestihl sníst, Prosím, ať teďka neumřu jenom kvůli tomu, že nedávám pozor. To by mě vážně mrzelo. Halo, prosím. Dejte mi něco užitečného. Emerald, ne. Zlato, dejme tomu. Kalhoty, dejme tomu. Helma, to je úplně stejná. Dobře, tohle to bylo určitě pozitivní, ale není to, není to tolik zlata, kolik bych potřeboval. Dobře, ale hej, tohle to bylo super. Tohle to se povedlo. Dobře, no, kým, a ještě jsme tu s jedním spoluhráčem s tím, že on má teda, no dobře, respektive proti hráčem, s tím, že on má ale trochu více životů než my a my nemáme ani... Uh, máme luk, no, ale žádná sláva. Není tady druhý luk náhodou? v té hromadě hara Burdi. Já ho tam nevidím tedy. Takže dobře, hledat ho nebudeme. Prostě zkusíme postoupit dál a doufáme, že budeme mít nějakou výhodu třeba v terénu nebo tak. Nevím, nevím, vážně, tuším, možná skočíme z nějaké výšky a zabijeme se. Nebo, o, oh, počkat, Creeper, tak to ne, to by byla blbá smrt. Ty, Fogo, to máme reálnou šanci na vítězství, dámy a pánové. Toto budou dlouhé minihry. No, no to nevadí, čím delší tím, uh, no nechci nikoho samozřejmě, uh, nechci nikomu snížit vědomí. Dobře. Uh, ahoj, Onda je. Hranice se pořád zmenšuje, já si myslím, že mu vůbec nemusím psát, abychom se sešli na nějakých souřadnicích. Dobře, máme chvilku na to, abychom se sehnali nějaké zlato třeba a já nevím, dělali si nějaký jabko nebo kruc si třeba tam nějaký fakt leželo. No teď už je to jedno, už je to za hranicí. Ne, ne, celý jsem to prohrabal, nemohlo tam nic ležet. Dobře, hranice postupuje takto, takže můj soupeř musí být někde... Někde zde, tamhle je dokonce cobblestone, ale to jsem tam nedával já. A pravděpodobně ani ten poslední hráč, který žije. Takže... O, tohle to mi připomíná to hrozně moc, to místo, kde jsem vlastně v druhém ultra hardcoreu uhořel. No taky tam byla voda. A no, docela daleko. Takže tak... No nic, nevadí, pokračujeme. Uh, tamhle to svítí. O, zlato. Vidím to. Vidím to. Dvě zlata? Jsou dvě? Jo, jsou dvě. Super. Tak jo, uh, prosím, ať nic nezabije. Prosím, ať nic nezabije. Prosím, ať mě tady... Hele, teď mě může někdo úplně v pohodě přepadnout, může se to stát, nic s tím neudělám, prostě. Tak. Honem oh, oh, pryč, onem pryč, onem pryč, onem pryč. Dobře, jedno jabko. Dobrý. Tak, oh, hranice, dobře, tak tam. u, uh, nevidím někoho, neviděl jsem tamhle vzadu někoho. A oh, to je hranice! Neviděl jsem tam nikoho. Uh, uh, ne, ne, neviděl, neviděl. Dobře. Uh, na to, že nemám tým, tak v pohodě. Většinou jsme zemřeli kvůli tomu, že vlastně jsme tým už třeba neměli, a nebo jsme někomu způsobili, že jsme ho neměli a prostě jsme spadli z výšky. Ne, prostě jsme dost často neměli tým a proto jsme měli velkou nevýhodu, ale teďka na tom nejsme špatně. Vůbec ne. Vůbec ne. Dobře, uh, chtělo by to zaujmout nějakou pozici ve výši a na našeho nepřítele střílet protože to mi přijde aktuálně jako nejlepší nápad. A co prostě jednoduchá taktika vyhrát citrone? No, myslím si, že to bude složitější. Kde je můj nepřítel, kruci? To je tak malá plocha tohle, on může být kdekoliv a přitom tady není. Nezraň se. Honem, dokud mám ty dvě bonusová srdíčka. Hele, já si vylezu zase... Mně vlastně nedošlo, je celá tahle ta minihra má vlastně tu finální fázi, kde vás to portne k sobě a jdete, jdete, si po krku, no, jenže on má trošku asi lepší enchanty než já, pravděpodobně řekl bych. No nic, zkusíme teda od něj aspoň trošku utíct, to by bylo fajn a... O, oh, kurňa, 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 kurňa. Hej! Ne! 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 Dobrý, on nemá luk, to je dobrý. Dobrý. Hej. Dobrý. On nemá vážně luk, to je velká výhoda pro nás. Hej, ne, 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 dobře, jak chceš, dobře, jak chceš, jak chceš. Tak tohle to byl nejkrutější ultrahardko, co jsem kdy hrál. OK, dámy a pánové, děkuji vám za zhlednutí tohle videa. To byl neskutečně splavený, ale povedlo se nám to, bylo to, myslím si, super. Uvidíme se zase za týden u mini her. V každém novinky jsem vám zase napsal dolů. Mějte si pěkně, užívejte si prázdniny. Aha, mám vás rád. Čavec.